Dobrý den. Já jsem Tomáš Novohradský, pracuji jako odborný asistent na Univerzitě obrany, což je naše jediná vojenská vysoká škola. Vlastně jsem vás tady poslal, jestli nějací manažery, majitele firm nebo z takového. Já pracuji vlastně v největší firmě hnedka po katolické církvi na světě, což je Armáda České republiky. Je to vlastně největší korporace, co existuje, kam jde hodně peněz. A já jsem si pro takový krátký vstup, jak říká Radka, teď se snažím dělat spíš věci tak, aby bavili mě a ne ty ostatní, což je taková šílená myšlenka, ale ono mi začalo docela fungovat. No, takže možná je to. Já jsem původem vystudovaný tělocvikář, učím tam tělocvik, to není až tak moc podstatný, důležitý, ale dřív jsem tam působil jako civilní zaměstnanec docela dlouhou dobu, asi 14 let, a vojákem jsem krátce, protože zase, že jde o peníze, o nic jiného, takže když je to výhodný, tak jsem voják. A já jsem voják tělem i duší, už byl předtím jako civilista, takže spíš to bylo takové zlepšení mé situace. Ale o co mi jde, já jsem, když jsem učil, tak jsem zároveň do toho podnikal. Podnikal jsem stylem, že jsem cvičil na živnostenský list v jednou fitku, přesvědčoval jsem tam před těma děvčatama a tak dále. A byl jsem to docela poměrně úspěšný, ale mělo to jeden jediný problém, že jsem se vždycky před každou hodinou stresoval. Protože když cvičíte ten aerobik, tak se na to hodně musíte připravit, musíte znát ty kongresy, musíte se různě prostě vzdělávat neustále, což asi všichni znáte. A měl jsem vždycky stres toho, aby to ty lidi bavilo, protože jsem byl pod tlakem, že když přijde málo lidí, dostanete méně peněz. Přijde hodně lidí, dostanete hodně peněz, to je taková jednoduchá rovnice. Před mnou byli tam ti úspěšní cvičitelé, tedy samozřejmě vždycky říkali, podívejte, ten je dobrý, chodí hodně lidí, jo, na vás chodí méně lidí, tak se musíte snažit. A to byl takový stres, který nebyl moc příjemný, samozřejmě jak jsem se z toho dostal postupně nějakým způsobem, takže pak chodilo hodně lidí, bylo to dobrý a mě to přestalo bavit. Jednu dobu. Přestalo mě bavit cvičit, přestalo mě lidma vystupovat, přestalo mě bavit učit. Dostal jsem se do nějakého toho, do té fáze toho vyhoření a všichni v nějakém období života asi máte. U učitele je to docela průser, protože tím právě nemůžete dělat vůbec nic. Jo? Už jste v nějaké asi jiné pozici, tak to jde, když nějaký skladník má vyhoření, no tak se toho nedá moc dělat, ale podívat třeba něco jiného. A když jste učitel, baví vás to, co ta práce vás bavila, což mě bavila, a najednou došlo k tomuhle, tak mě nebavilo chodit ani na ty lidi, ani se nedívat, ani s nima mluvit, což už toho stylu face to face, když s nima musíte mluvit, komunikovat, cvičit, usmívat se na ně, to se vyžaduje, abyste ještě usíjal, abyste viděli, jak je to baví, vás to baví, tak je to trošku problém. No, protože jestli jste na těch hodinách byli, nebo jste viděli, tak ten lektor tam jenom vysvětluje, cvičí s nima, to se potí, vysvětluje, musí motivovat, jo, musí motivovat, že všichni musí prostě, aby to bylo ono a pak oni odcházejí, jste hodně šťastní a spokojení a když šli usoukli, tak přijdou příště a neustále se řeší, proč nepřišli, co to za příčinu, jestli byly Vánoce, svátky nebo osobnost toho cvičitele, prostě pořád okolo. A to je takový permanentní stres, to stejný ve škole, učíte tam ty lidi, žáky to nebaví, že? Mají situace, někteří to baví, někteří vůbec, někteří jsou tam za trest. Takže to je taková věc, kdy já jsem měl tendenci všechny naučit všechno, a těm jim jako vždycky všechno dát, že jim jako všechno dám ze sebe, jak to tam už má dělat, jak se to všude píše. Zjistil jsem, že to je chyba. No, je to podle mě úplně špatně, nikomu nic nedávat. Prvně soustředit na to, aby bylo dobře vám, abyste se cítili dobře vy, nebo to je aspoň moje osobní zkušenost. No, já to převedu, já to říkám trošku jakoby sarkasticky, aby to vyznělo trošku jinak, ale jakmile jsem se, pak jsem z toho fitness odešel, práce něco změnilo, promítlo se to i do vztahu, jak tady měl kolega úplně stejně, takže zase nějaký druhý rozvod a podobně. A tak jsem žil takové nějaké depresi. A v okamžiku, kdy mě to přestalo jakoby zajímat, a ne, že bych si řekl dost, den na den to ne, ale začal jsem ty věci, jsem říkal, budu to dělat nějak jinak, jak jinak, tak nevěděl jsem, jak to inovovat, tak říkám, budu chodit do práce za zábavou. Takže já budu chodit do práce, si cvičit a dělat to, aby mě to bavilo. Musí to bavit prvně mě. Takže první, co jsem udělal, že každou hodinu, kterou jsem s těma studentama měl mít, tak vždycky jsem vymýšlel doma, vzal jsem si papír a původní plán, vymýšlel jsem, co budu cvičit, to jsem se naučil, připravil, a jsem chtěl, aby ta hodina jela, všechny to bavilo a podobně, a mě to moc nefungovalo. Někdy to fungovalo, někdy ne. Teď už se chystám, ale už mím, ale přijdu tam a reaguju na momentální situaci. Tak já tam přijdu, vidím, těm se moc chce, těm se nechce, to nevadí, já jsem si připravil svůj plán pro mě a vždycky mi řeknu, hele, dneska mi dělat to a to, protože já potřebuji se zlepšit v tom a tom já. Ne, vy mě vůbec nezajímáte. Vy jste sice moji studenti, ale oni vždycky koukají, co se děje. No, to je to šokuje. Mně to jedno, já třeba se chystám na závod nebo chci zhubnout, teď jsem trošku přibral přes zimu, takže budu cvičit. No a jestli chcete, tak se zapojte, a jestli ne, tak si sedněte a dívejte se. Všichni se zapojí. Jednak je to motivující s tím, že už takhle je to šokující. Druhá věc, tím, jak to člověk podá a tím, že cvičí s nima, tak oni jsou samozřejmě o generaci mladší. Tak se zapojí, protože mají touhu se tak nějak vzdělávat a já jim to vždycky ještě vysvětluju, proč to dělám. Hele, dělám tohle a tohle, proto teďka jeho trénink trošku tam dělám v té odbornosti a trošku to odlehčí, aby to nebylo takový fádní.
a dělám to proto a proto a funguje mi to tak a tak. Ale vám to může třeba fungovat jinak, zkuste to třeba jinak, ale teď se to zasvíčíte se mnou. Kdo chce, většinou se všichni přidají a cvičím to s nimi, takže každou hodinu koncertu, takže se rozvím já a oni ne. A to stejně dělám, i když mám, ještě mám klub Sebeobrany a boje zblízka a tam to funguje stejně. Když jsem to vedl dřív, tak tam byla klasická hierarchie. Já jsem byl nahoře, no, to jsem byl já, pode mnou byli ti instruktoři a pak byli ti žáci. A takhle to fungovalo. Takže já jsem tomu šéfoval, ty jsem měl pod sebou a ty. Takže já jsem šikanoval tady ty instruktory, ti šikanovali ty žáky pod tím a ti šikanovali ty chudáky, kteří se tam chtěli dostat a nemohli, protože byli třeba, napíšem takový odpad třeba. Já chápu, že je ta fixa zelená, ale... Je to blbě vidět. Je to... Touha zvyku. Takže to jsem byl jako já. A když jsem měl dobrou náladu a přijel ten trénink, tak to bylo skvělý, všichni paráda. Když jsem neměl dobrou náladu, tak jsem to přinesl na ty tady, že jo, na ty instruktory. Ti to přinesli pak chudáci, když jsem tam nebyl, na ty svoje žáky. No a ten odpad k nám nechodil, protože ti se báli. No a vytvořil jsem si pověst, že prostě já jsem hrozně drsnej, zlej, teď už jak vypadám, že už tady. Takže prostě je to hrozně náročný. Tak tam lidi jako chodili, ale jenom někteří a pak jako přestali tak nějak chodit. A ještě se dělal nábor, že vždycky přijde, ten odpad přijde, my je přeskoušíme, neumíte to, tak je vyhážeme půlku a někoho si vezme, aby to bylo jako fakt, že to je na úrovni, jo, že to je prostě. Celý jsem to smazal a tím začal jsem vystupovat jinak. I k tomu odpadu se snažím chovat jako normálním lidem. No, když to nazvu odpad, já jsem to schválně nazval takhle. To jsou prostě úplně normální lidi a uvědomil jsem si, že já ty lidi hodnotím podle toho, jakou mají třeba fyzickou kondici, nebo jak na tom, když plní ty zápoš, jak se připravují. Ale oni mají svoje starosti, mají svoje problémy, mají spoustu věcí a dělají to stejně jako já, když jsem studoval. Chodí na poslední termíny, šidí to, jak můžou, jak jsem to dělal já. Že? A kde můžou, tak s tím trošku jakoby vykývou. Takže spíš se snažím pochopit, jak ti lidi fungují a snažím se motivovat tím, že jednak teda tu hierarchii jsem úplně rozbil, takže máme hierarchii, že jsme všichni na jedné úrovni. Když tam přijdu, tak zase dneska si potřebuji zacvičit tohle, tak si to zacvičím a vy jste moji jakoby kámoši, s kterými já si to zacvičím. Funguje to úžasně, chodí čím dál víc lidí. Neděláme žádný výběrový řízení tady pro tyto, z těch už se stají normální žáci. No, to všechno. A lidi chodí a ptají se, jestli můžou přijít kam. Není problém, někdo přijďte, zkuste to, uvidíte, když vám to nebude vyhovat, běžte někam jinam. Dřív jsem zakazoval, nebudete chodit tam, budete chodit ke mně, nebo jinam. Taky špatně, že jo, to je taková zkušenost. A lidi se vrací, začali se vracet a je taková myšlenka, já jsem říkal, já žádný žáky nepotřebuji, já nepotřebuji, abyste ke mně chodit do oddílu cvičit nebo něco dělat, nebo podobně. To je vaše vole, jestli chcete, chcete, taky jsou pravidla, nějaký pravidla máme. A když nechcete, tak nechoďte, ale nemám to tak, že bych, když nechodí, tak že bych se o ně přestal zajímat. Já se s nima, někteří třeba odešli, no úplně odejdou pryč, výborný vztah s nima máte, on vám odejdu a člověk bere, tak odešli, to je špatný. Ne, je to furt perfektní, dělají něco jiného, baví se něčím jiným a vůbec tomu není problém. A to stejné i na té výuce, já tu se snažím všechny hodiny koncentrovat, aby bavili v prvé řadě mě. Já tam přijdu a musí to bavit mě. Když nemůžu třeba ten den cvičit nebo něco dělat, tak mě to musí bavit, říkám. Takže já si dneska potřebuji třeba udělat nějaký výzkum na vás. A oni, kouka, jaký výzkum? Říkám, no já si potřebuji dneska změřit, přijde to chci cvičit, tak jestli to na vás bude fungovat. Já už jsem si to zkoušel na sobě, teď jestli to bude fungovat na vás. Já, ale jaký výzkum? Říkám, to je speciální výzkum pro armádu, samozřejmě není, že já lžu. Tak mi takhle podám a najednou všichni jo, fungují na 100%, pak se vás chodí ptát na takový rady, jako kdybych lékař, že ho bolí třeba kolno, co s tím může dělat, jo, nebo bolí tohle. A mají začnou mít vás takovou obrovskou důvěru, říkám, ale já nevím, vy se mi ptáte na věci, které já neznám. Takže i na té druhé straně ti lidi k vám jakoby nezačnou zlížet, ale začnou vás brát normálně a i se mi stalo kolikrát, že třeba díky tomu začali více o sebe starat, víc zajímat o to tělo, víc zajímat i jak je to propojit s dalšíma věcima a zlepšili se jim třeba i studijní výsledky. Jenom díky tomu, že prostě nejsem ten, nebo přestal jsem být ten typ toho učitele, umíš, neumíš, vypadni, aby takový přísnej, ale mám k tomu jináčí přístup, jo, k těm lidem. Už se nedíváme na to, jestli to umí nebo neumí, ale spíš mi vysvětlu. Dneska se vám to nepovedlo, vůbec nic se neděje. Tak jste měl třeba špatný den, jo? Tak se ho ptá, vy z něho vypne, že maminka byla nemocná, babička nemocnice, nebo já nevím, nějaký rodinný problém, se rozešel s přítelkyní, kam výborně, to nevadí, tak to příště zkuste znovu. Jo? A jenom tady ta hloupá taková pozitivní věc, ne taková ta klasická, jak se všichni usmívají, já jsem vždycky neusmíval, jo? A tak se nic neděje, zkuste to příště, nebo se vám to příště povede. A to, že se nám to dneska nepovedlo, že to, tak to není nic špatný, máme furt zafixovaný už od základní školy, já jsem to měl, nesmíme dělat chyby, nesmím udělat nic špatně.
Já říkám, dělejte chyby, to je právě to nejlepší. Ať se vám to nepodaří na poprvé, protože tím vás to někam posune. No, tím pádem, když budete dělat chyby a přestane ty lidi s nich mít strach, aspoň teda, co mám já zkušenost, tak najednou se všichni vyvíjejí. Takový ti, co nesmí udělat chybu, tak jsou v tom hrozně zkostnatí a teďka, ježi, já jsem udělal chybu. Říkám, žádná chyba není, to je jenom proces učení. Koukaj, jaký proces učení, říkám, no tak protože když budete dělat chyby, tak se jich nenaučíte. Já první tři do zvláštní školy mě chtěli dát. No to. A nějak jsem se dostala učit na vysoké. A oni říkají, koukají, myslí si. Takže každý má vždycky nějaký příběh v tom životě. A je pro mě důležitý spíš, aby se lidi naučili, nebo aspoň mám zkušenost, tak pokud jste nějaké skupině, tak vždycky, a pokud máte něco učit, což já teda učím, vy asi učíte jiným způsobem, přinášíte svoje myšlenky, tak to musí vždycky v pozitivní atmosféře. Samozřejmě s určitýma pravidlama, ale v nějaké pozitivní atmosféře a respektovat každého člověka, že má svoje problémy. Samozřejmě nesmí to přesáhnout určitou hranici, protože pak jsou lidi, kteří to jenom využívají a snaží se to nějakým způsobem prostě zakamuflat. Ale pozitivní atmosféra a dělají chyby, ale až tak zase se o ně nestarat. Asi vždycky je problém. Proč nechodíš? Ptá se mě, kde seš? A to, už se o ně nestarat. Nechodí? Říkám, tak nechodíš. A oni chodí sami se omluvit. Nezlobte se, já jsem dneska říkal, to nevadí, máš asi k tomu důvod. A jak mě takhle přestanete jakoby k sobě přitahat, vždycky mě to vždycky, přestal jsem přitahovat, ne odpuzovat, ale přestal jsem přitahovat, tak najednou se mi to úplně celý změnilo a říkám, to teďka mi funguje, přijdu, hodina je podle mě, nikdy třeba nemůžu, jsem nemocný, nebo ne, řeknu, no dneska budem dělat to a to, ale vždycky to udělám tak, aby to bavilo v prvé řadě, že bych si tu hodinu sám chtěl zacvičit, když už nemůžu sám dělat, takže bych si chtěl sám zacvičit a nikdy nedělám s nima něco, co bych sám nechtěl absolvovat, protože to potom vznikne, že musí dokázat to. Říkám si, no ale umí tohle všechno můj šéf, když to po mně chce. Jo, umí tohle ten, kdo mi to nařizuje, umí to taky? Neumí třeba vůbec. Ale vy to musíte splnit, co já už, ale vy to musíte mít. Jo, takže já nikdy posledně nechci, co bych sám buď neuměl, nebo jsem to zkusil, když to neumím, a oni umí něco víc než já, tak jim to klidně přiznám. Říkám, hele, tohle seš už lepší než já. Ne, to ne, pane, už samozřejmě. Říkám, ne, klidně jim to přiznám i, že mi něco nejde. To dřív nebyl, to byl hrozný problém, přiznat chybu, ne, neexistuje. Přiznám, že mi něco nejde, přiznám to, ale vždycky se snažím to udělat tak, aby to v prvé řadě bavilo mě. To je pokud učitel, aspoň pro mě, přestane mít nápady a přestane mít možnost, jak se jít jenom tím studiem, ale vůbec celkově, tak vlastně nemá už těm lidem nějak co předat. No, takže já předám jenom to, co občas umím, to, co neumím, tak jim nepředám. Řeknu jim, že nic nenaučím, možná mi koukají, tak já vás nemůžu nic naučit, protože všechno se naučíte sami. No, já beru svoji pozici jako učitele s tím žákům v tom smyslu, že jim dám možná nějakou motivaci. Říkám, jasné pro zvýšení vaší motivace a pro to, abyste viděli, že to může nějak fungovat. Ale jak to bude fungovat, tak to si uvidíte sami a vy to si sami vyzkoušíte. Ale to je tak asi všechno. Nepřetahal jsem čas. Ani pomyl. Ale bavilo tě to, jak jsi teď říkal. Jak jsem to říkal? Bavilo, protože já jsem přijel, že mi to baví. Čekal jsem teda, že bude víc jídla, ale tak to se přijel jsem pozdě. Zase pro mě je to zkušenost, že se potkám s jinýma lidma a třeba budete mít nějaké otázky, tak aspoň můžeme vymyslet nějaký návrh. Mně se třeba hrozně líbil ten kamenušký papír, že dá to poslední papír, že to je jako poslední slovo, který řekne. Tak to je hodně dobrý. No. Tak chce se někdo na něco zeptat, klidně se ptejte. Já co budu vědět, tak vám odpovím, co nevím, tak ne. Dokázal by si popsat jako ten moment, kdy právě se, že to budeš dělat tímhle stylem? Jako mám říct pravdu nebo lhát? No pravdu, samozřejmě. Pravda je setkání s tím osobním psychologem, ale ještě teda, že mi to osvítil. Ne, bavil jsem se o tom, různě jsem se snažil číst, pak jsem si, že čtení úplně k ničemu, protože přesně tak, je tam spousta informací a stoicky rozumět, je to na nic. Vrátil jsem se do toho a jedna věc mě upoutala, ale že na tom, že se mám vrátit tak nějak, když jsem začal dělat třeba to cvičení, tak jsem začal dělat protože mě to bavilo. A bavilo mě to vždycky odmala jako dítě, mě prostě bavilo se hýbat, bavilo ty lidi učit už jako, že byl nějakých 18, tak už jsem učil malé děti jako sportovat, dělal jsem na sportovní škole a mě hrozně bavilo ty malé děti jako být s nima v kontaktu a povídat si s nima a teď ty tréninky a všechno koncipovat, ne tak nějakou soutěž nebo nějaký výkon, ale to, aby to byla zábava, aby to bavilo, aby vůbec bavilo to se hýbat a chodit tam rádi. No, tak to, takže říkám to, tak se zkusím vrátit k tomuhle původnímu, co mě na tomto. A tak mi to jako, takže se vlastně chovám jako dítě, musí si nějaká zapořádky přijít a udělám nějaký rozruch, takže vidím, všichni jsou prostě ráno takhle spleslí. No tak se snažím navodit nějakou veselou atmosféru. Zase jsou moc veselí, říkám, aha, průser, jsou moc veselí, to je problém, takže budu popíjet, anebo už si myslím, že jsou dobře, tak samozřejmě hodím veselou tvář. A takhle teda ne, jo, nějaký problém, navodím všichni, koukají, se pravda nebo ne.
a pak zase odletět. Takže aby pořád nevěděli, co se bude tak nějak dít, ale nejsou ve střehu, že Ježíš s jakou přijde zase náladou. To měli dřív, jak, co zase bude dneska. A takhle přijdou a už se nám komunikují. Zdraví vás, jak se má tohle, co vám dneska dělat. Takže je spíš taková jakoby, atmosféra, když někdo má problém, tak se to samozřejmě vyřešit. A když ten problém přetrvá, tak já mu řeknu, hele, nezlobte se, budu vás muset ne vyhodit, ale budu vám muset ukončit studium z těchto důvodů, protože jsem to nezvládl. Neříkám ty americký, není to nic osobního. A říkám, takže zkuste, máte ještě možnost nebo dvě, pokud na to nemá, nepůjde to, tak si ještě můžete podat žádost třeba prodloužení, ale já pro vás nic neudělám, já to prostě napíšu. Mám vás rád samozřejmě, máme spolu nějaký vztah, ale nemůžu vám to prostě takhle zaplat. A on třeba to dokáže, anebo sám přijde potom, že no, děkuju, mě ta škola stejně nebavila, já se půjdu k něčím jiným, děkuju vám za ten čas, ale nepůjdu. A tohle je pro mě takový korektní, že to, no, vy to neumíte, ale vyhodím. Takže všichni na furt takové té, furt tom strachu. Pro mě nejhorší, co nejhorší je strach. Neustále, já jsem se bál lidí, takže já bych tady taky nevystoupil. Že? Já tam přijde před tím, jak jsem měl strach, bude je to bavit. Co tomu zase budou říkat, nebudou mě potom pomlouvat, mě to úplně buř, jestli mě budou pomlouvat, jestli mě se jim to líbí nebo nelíbí. Když se jim to nelíbí, no tak se jim to nelíbí a půjde kamina, bude něco jiného. Když se jim to líbí, no tak bude nějaká nemoza. Ale to je všechno, já s tím stejně nic víc neudělám, jsem zjistil, ale to tak jednoduchý, že víc to, takže buď to uděláte, že vás to baví, že dáte něco ze sebe, někomu to stačí, někomu to nestačí, každý si najde, říkám, svoje publikum a svoj to. Takže mě spíš tady v tom, že tomu kamiku jsem říkal, že se zkusím vrátit k tomu, abych to dělal tak, když mě to bavilo. Co bylo předtím, že mě to bavilo a pak zapomněl to, že mi to přestalo bavit. Takže já už to vlastně jsem nějaký vyhoření nevím, protože to bylo vlastně. A za pět třeba se přijde deprese, já fakt nevím, no, to může takhle lítat. Jste mluvil o té firmě, že nevíte, co to, takže já se nehodlám zavést nějaký odkaz nebo něco, protože s tím člověkem bojím, že tak to končí. Takže je důležité, aby ti lidi se naučili spíš starat sami o sebe a neměli pořád strach z těch chyb. To je problém v té české společnosti u nás, strach z chyb. No, když jdete někam na ten pohovor, já jsem dělal 6x konkurs na svoje místo za 14 let. A to jsou furt stejné otázky, co byste zlepšil, jak se to, a co byste to, a říkám si, to jsou kici furt dokola, prostě pořád, takže samozřejmě lžete, že jo. Běžně. Přijímačka na doktorské studium, to byla fraška, co já tam přijdu, teď jsem to, tak jsem se oblíkl pěkně první jest, tak se oblečete pěkně, druhá, začnete vystupovat, sebe jistě to, oni vám to žerou, přijmou vás. No. Jestli to fakt umíte nebo neumíte, nezjistíte, že to je prostě. Takže lidi hodně dají na to, jak vystupujete, jak na ně mluvíte, jak se oblečete, co jak přenášíte a kolikrát poslouchají jenom to, co chtějí. Jo. Ale opravdu do hloubky už je potom těžký, no. už je to pro mě náročnější a už se to povědom pár lidem muset. Mně se to ještě nepovědá. Prosím. Ten odpad, jaký máte nejlepšího odpada to jsou, za svůj život? To jsou moji instruktoři. No. Jaký konkrétní příklad? Konkrétní příklad třeba, mám teď příklad jeden perfektní. Dneska máme rozlučku s jednou studentkou, která odchází od nás, že si to fakt mají už nebaví ve čtvrtáku. A pro mě třeba největší takový úspěch byl v tom, že mi řekl třeba, já na té škole jsem jenom kvůli tomu, že můžu chodit k vám cvičit ještě, jinak bych už šel do pit, protože tam to je perfektní, tak by to dneska oslavit nějakým paintballem, aby jsme to agresi trošku vybili. A ona třeba stoupila do prváku a byla instruktor. No. A přestala chodit úplně. Mrtvý. Teď se před půl rokem nějak zbrávorila a začala se k nám chodit a začala cvičit furt. A kdybych byl ten dřívější typ, tak samozřejmě bych ji podrobila zkouškama a toho instruktora už bych ji nikdy nedělal. To, teďka s tím mám problém, protože když mě 3 roky nechodila, já jsem dělal jenom říkám, vidíš Terezo, kdyby si 3 roky nezanedbala, kde jsi mohla dneska být? A má, fane, už nejpůj, to neříkejte, já vím, já jsem byla tak hloupá, říkám, nebyla si hloupá. Ty jsi k tomu akorát došla, tak je to Terezo bavit. Nechodila si proto, protože tak prostě bylo. To nebylo nic špatného, prostě tě to nebavilo. No a co, když se děje něco, mě taky občas nebaví. No, nepřijdete někde? Jo, nepřijdu. No, když jsem nech takým zavolám, řeknu dneska jdu třeba do divadla, tak nepřijdu. A nebo že mě štvou, říkám, ne, dneska to. A hlavně já už to dělám tak, že to přenesu třeba tu váhu na ty instruktory, takže já napíšu, že nepřijdu a že si to povedete. A co si tam povedete na vás? Tak pak ukažte nějakou přípravu, co jste vedli. A oni pak napíšu, že jsme všechno v pohodě a dělali jsme s nima to a to. A pak je na Facebooku najednou napíše třeba 5 lidí. Dneska byl trénink super. Dneska byl lepší než s tebou. No, ale to je pro mě odměna. Před 10 lety, když byl naštvaný, to vám řekl upřímně jako ty hajzlo, ničeho si měl. Prostě to člověk jim dá plný postavení a dneska paráda. Takže já tam vlastně nemusím, nestojí to na mě. Což je skvělý, takže to tam nebudu, tak to bude furt dál fungovat. O to mě asi šlo, aby to furt dál fungovalo, ne aby to o tom stále jenom člověku, jak tam je člověk není, tak je to špatně. Jo? A tím je to motivace dál
Aha, takže žáci už jsou lepší než já a už takový ho stejně. To je perfektně, tak já se půjdu, já se budu třeba podívat, že žáci tam líp dělají. Takže já nechám, že a dělají trénink a jdu se potom sám podívat. Co děláte? Tak to povede, říkám, ne, já se dneska třeba jenom zúčastnit a jdu dělat toho žáka. Pro mě je důležité udělat občas ze sebe i toho žáka a dostat se do té role toho dolu, toho žáka, protože já, když to furt vedu, tak to není dobře. Jakmile se stanu žákem, tak najednou vidím věci, které jsem neviděl. I do teďka. A to říkám, aha, to padá. Protože určitě mi stádiu teďka, když někam na zkoušku nebo někde, tak už vás budou, už jste starý, tak to je dobrý, tak pohoda, nějak to se vám udělají. Ale kdybych byl žák, on zase mladší, tak už se mnou moc nemažu. No tak jenom tímhletím měl se dobře, aspoň se do některé fáze dostat jako žák, že zase vidím věci, které už jsem zapomněl, že tak jsou. Já vám děkuji. Doufám, že jsem vás moc nešokoval.